Jo, zdravím z prvního videa. Toto video bude dnes z hry Minecraft na serveru Mineplex a zahrajeme si nějaký minihry. Takže můžeme pustit. Mám tady jednu připravenou, kterou si zahrajeme určitě a když nám zbyde čas, tak si zahrajeme i ještě jednu další minihru. Takže jdeme do arény a vybereme si, jo, jmenuje se to Turf Wars. Si vyberu kit. To je totiž, no, nevím, jestli je úplně nejlepší, ale já si myslím, že podobně, prostě, já si myslím, že mě stačí, mě vyhovuje a myslím si, že je pro mě dobrý. Ale ta další minihra, kterou bych si ještě chtěl zahrát, by byl paintball a tam mám shotgun, který je taky druhý, ale ten mi myslím stačí, protože ta třetí zbraň to nevím vůbec co dělá. Ale zatím vůbec nezačíná. Zatím to ty prostě ani se nezačalo odpočítávat, takže já to teď střihnu a vrátím se zase, až to začne odpočítávat. OK, teď jsem zpět, už se to tady odpočítává, takže to je to dobrý. Tak, počkáme, ano, už to začalo. A teďka to tady vlastně budeme zastavovat. Kdo tuhle minihru nezná, já vám to, jak to budu hrát, tak vám to budu vysvětlovat. Vlastně jde o to, že tady máte nějaký bloky. Teďka máte nějaký čas, abyste si udělali nějaký svůj teda tu pevnost, tak. A jak si ji vyrobíte, nebo až to tady zastavíte, tak máte luk, nebo vlastně ten kit, který máte. A tím lukem prostě zabijete na jednu ranu. A ten, kdo má, a když chcete jít na jejich stranu, tak vás to odhodí, ale ten, kdo má kit meč, tak můžete jít k ním. A vlastně, když někoho zabijete, tak dostanete tady tím vlastně bod. A čím víc bodů ten tým má, tak tím víc se to vlastně to červený jde k ním, tady tohle vlastně přistoupí k ním a tím víc vyhráváme potom. Mě jinak tahle minihra strašně baví. Prostě baví mě, nevím, co tomu jinému říct. A zase tady obživnu. My jsme červení a my zatím vedeme. To vidíte i napravo. Tady to nějak zastavíme. OK, tak. Ježišmarja, to už někomu střílí. Tak. Ne, mám jsem ho trefil. Sakra, už jsem málem u něj. On mi jaksi zdrhl, takže to bylo docela blbý, jo. Ale furt vedeme, takže už je ne v pohodě. Teďka jsem někoho měl trefit, no. Jo, a teďka jsme zase dostali čas, aby jsme si to tady zase tu pevnost vylepšili. To je vlastně taková malinká pauzička. Já to tady se zastavím. Jo, trefa, to jsem slyšel. Fight. Ne, dám. Tak. Je zabedním. Trefa. Jo, vidíte, bylo to někde tady u toho a teďka už se to tady zmenšuje a zmenšuje.
A jako, že jdeme ještě dál víc k ním a prostě sakra, ty mě zabili, ale to nevadí. Já si myslím, že teďka už mají malinko šance, když my máme 52 ani 12. To už asi, to se těžko dohání už. To už by si měli, jo, to oni už šli zpátky. Tak. Tam tím to pokazili. Ne, ale už jsem párkrát do ně bouchl. Jo, oni už mají 4, takže... No už 2 jenom. To už... A už jsme to vyhráli, jo, takže... Vlastně to území je celý naše teďka. A my jsme to tím pádem vyhráli. Takže... To je to super. A teď si můžeme jít dát další. Už to počítává, tak si dám. A barvu týmu se nechám překvapit. Vezmu sem kit. A teď se už necháme překvapit. Budeme čekat. Ale je to takový lepší, když máte ten meč, ale když by někdo věděl, k čemu je tady tento, tam mi to prosím napište když tak do komentářů, nebo až budu mít nový e-mail, asi ho budu vytvářet jako tady na toto jméno, Frodit, prostě, jo. Jo, na toto jméno Frodit a tak prostě bude to dobrý, jo. Když mi to tam napíšete, abych věděl, jestli to mám koupit, ten kit potom až na to budu mít, nebo jestli to mám koupit třeba v jiné miniře. A když tak, kdybyste byli tak hodní, tak třeba i na ten paintball, ten úplně poslední, ten kit, ten diamantový, tak ten bych byl taky tak rád. Hele, ale tohle jsem teda ještě nehrál. Ale vypadá to luxusně. Mně se to teda strašně líbí. Teďka. Protože to vypadá fakt hezky, no. Mně se to teďka strašně líbí, teďka, no. Se fakt přiznám. Tak, teď udělám schody. Teď udělám takovou hradbu. Kam to zmizelo? Ne, teď jsem vystřelil. No sice málo, ale asi. To bylo asi málo, no. Nevím, odsud na ně. Rozbijem. Ježišmarja, já jsem tady zrovna vlezl. Ten tady, a ten to taky hebne. Tak, já jdu snajpit odsud. To tam normálně střelím. Tak jsem nikomu trefil. Tak jako, jak to? Jo, furt 32, 30. Ne, počkej. Jo, my jsme modří. Zase ne. Jo, hezky já. Jsem nikoho měl trefit. Tak. Trefa. No, nikoho jsem netrefil. Jdu se tam rozběhnout. Jak to, že mi to? Tak jako to není fér, mi to tady odhodilo samo. Já jsem to tam nemohl teďka vůbec postavit. No já nemám prostě. A tam je tam běhla. To jsem měl dobrý. Tak. Ne, někdo mi tam to vybral.
Počkat, jo, my vedeme už docela dost, takže já si myslím, že to už nás nějak nepředběhnou. Mluvám se teďka, že jsem si tam, že jste tam viděli ten zvuk, jsem tam omylem klikl tady na tlačítko ze síly, nebo teďka nevím, jestli ze slabit, ale rozhodně to bylo něco. Oh. Jo, hezky, teď jsem jim to, ale teď jsem to vyhrál docela já, protože tohle teďka bylo docela dobrý. Tak jsem tady běhl a oh, to se mi líbilo teďka. No takže dali jsme si 2 hry, teďka si myslím, že to teďka stačí, takže já se odpoju zase. A zahraju si tady ten paintball, protože to je moje druhá nejoblíbenější hra. Aha, to se teďka začítá, tak chvilku počkáme. Tak co to tady píše? Teďka to nebudu číst. Tak se ukradem. A jo, tady tento kit, to byste byli hodní, kdybyste mi řekli ještě, co to je. Ty mám shotgun, to je docela dobrý, ale já si myslím, že teď tohle střílí rychle, jak kulvet, ale... Oh. Tak to je hustý. Hej, to je hezký, to se mi líbí. No takže teďka jsem chvilku nemluvil, protože byste mi asi neslyšeli, jak mi to tady úplně přeřvávalo. Já jsem neslyšel své slova, takže jsem radši mlčel. Tak, já tady vždycky ty tele střílím, protože když to padá, tak to je velká pravděpodobnost, že to tam na někoho spadne. To už se mi několikrát stalo, že se prostě... Počkej, my jsme červení, jo? Oh. Tak. To jdeme střílet. No, tak budu tady dál. Jo, párkrát se ho trefil. Jo, dobrý, mrtvej. Teďka další, ty jsou. Jo, tak to jsme teďka vyhráli. Opět. Se nám docela teďka daří, jsme zatím vždycky vyhráli. Teďka si prohrajeme. Já bych si teďka dal jenom ještě jednu a potom už bych to ukončil. Ale doufám, že když teď tohle vyhrajeme, protože to by nám to docela zkazilo, no. Jako já si myslím, že když jsme to vyhráli tolik her, takže by to úplně neskazilo, ale že by to bylo docela trochu lepší, kdyby jsme vyhráli. Mám tady ten, když jo? Mám, dobrý. Tak. Ty tahle má je úplně husa. Ježišimarja. To je hrozný ty zvuky. No teďka se přepíná dolů, ale... Udělám si potom. Dobrý, tak. Tak na ně. Musíme to vyhrát. Tak. Ready. Hej, tam jsou. O, jedna trefa.
zachraňte mě. Zachraň mě. Já děkuju. Kde ty té, které by tady porazilo? Tak. Ježiš! Ne! Help. A vždycky, když napíšu help, a co byli? Jo, my jsme červení. Jo, takže jsme to zase vyhráli a i když jsem umřel, to se nám teda dneska povedlo. Já jsem teda rád. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Komu se tohle video líbilo, ať dá like, případně odběr. A no spíš ten odběr, no. Ale ten like, ten by se nám tam taky hodil. Dejte odběr na můj channel, který dám do popisku videa. A vlastně to zní docela divně na můj channel, ale já mám channel jako můj vlastní Frodit MC a potom mám ještě s Bajem a ten se jmenuje Golden TV, to divný ač, jo, Golden TV, mezera Frodit, takový to divný ačko, jak je všechno vidět, mezera Baja.cz. A když napíšete tyhle Frodit do vyhledávače, tak vám to vyhledá oboje dvoje. Jo, takže to vyhledá můj channel a i ten můj s Bajem. A já na ten můj s Bajem točím, když jsem třeba sám. A když třeba natáčím s někým, kromě Baje, když natáčím s Bajou, tak to dám taky tam na ten, ale když natáčím třeba na nějaký s někým jiným, třeba s Aidamkem, tak to dám na svůj, protože prostě to dám na ten svůj. A jinak vám to dám do popisku, ale ten to bude teda na Golden TV. Doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte odběr na oba dva channely a i lajky dejte všude, nějaké hezké komenty. A já se s vámi loučím, doufám, že se vám toto video líbilo a zatím čau.